Jsme v Palackého ulici v Chebu, kde 14. prosince 2015 došlo k závažné tragédii. Dva lidé, údajně bez domova, zahynuli v místech, kde přespávali. Pane starosto, nedávno jsme řešili v souvislosti s některými lokalitami v Chebu problém bezdomovců. Jak tuto problematiku vy vnímáte? Jako velmi závažnou. My samozřejmě velmi dobře spolupracujeme s diecezní charitou, nabízíme jí možnost ubytování, ale má to některá svoje pravidla, jako že můžete mít, sice mít nějakou hladinu alkoholu v krvi, ale ne úplnou. Pro všechny to není. Oni tam nechtějí být za žádných podmínek, ale zase si neumím představit, že by město nabízelo nějaké ubytování bez jakýchkoliv podmínek. To nejde. Ty lidi nemůžete udržovat v tom, že jejich chování je v pořádku. Říkám, jediná cesta, kterou máme, tak je spolupráce s diecezní charitou. Je to lidské neštěstí, ale konkrétně těm lidem nemůžeme pomoct, když sami pomoc nechtějí. Máte přehled, kolik bezdomovců se v katastru města Chebu přibližně vyskytuje? Ono se to hodně mění, ale to číslo, které jsme počítali v létě, tak se pohybovalo asi okolo 180 lidí, což je poměrně hodně. Souvisí to s užíváním těch objektů také, které nejsou vhodné k bydlení. No, město Cheb některé ty objekty chce bourat. V rozpočtu na příští rok máme 6 milionů korun na bourání jedněch kasáren a já doufám, že nový vlastník toho objektu svaté Anny také se rozhodne s tím objektem něco radikálně řešit. Podle předběžného vyšetřování policie a hasičů místo, kde bezdomovci přespávali, začalo hořet kvůli manipulaci s otevřeným ohněm.